Ahoj, teď vám zahrajeme píseň o roznášení letáku v místě zvaném Polepí. Příběh o roznášení letáků. Slokaně vám řeknu příběh, co se stává v úterý. A ve čtvrtek se vozí letáky. Lidl, Kaufland, Tesco, Zempo, Elektro i náhrobky. Babka třídí, máma lítá, už je z toho tanec. Letáky, neseme vám letáky, Kaufland, Lidl, Tesco, dneska je to všechno. Ondřej, Kuba, válení a paří, fifu, střílečky také mají ještě strýce. Kuba mu říká nás bizon, co rád leží, nebo na balkoně kouří frflachla. Tak nepomáhá z letáky, hlavně že jdou na sem kloučkům prachy. Love šechtáky. Ondra furt jen fňuká, bolí ho nožičky. Říká, měl jsem trénink, školu, nejsem pro roznášky. A mám hlad, honem baví, strejdo, mámo, mám hlad. Chci KFC, kurito, ve škole jsem jedl málo. Kubíček, ten radši paří, když musí jít pomoct, blbě se tváří. Co se bude dryt, nošení letáku není jeho koníček, stejně bude youtuber zopakovat. Strýček Bizon, velký pán, kluky rád podpoří, ale jen tím, že se svalí, s letáky se netrápí. Ondřej, frfla, Kuba, řekne, proč byste se dřeli za pár drobných, já bych nevstal z postele ani v neděli. Zopakovat. Díky babičko, že nám pomůžeš. Ty naše sluníčko, ty se nezastavíš. Díky mami, že nás vezeš a teď honem nezdržuj, jsem si